Kdo je Amy Schumerová, jsem do přečtení této knihy vůbec netušila. Tahle knížka mi ale velice otevřeně poskytla několik informací o životě americké stand-up komičky, scénáristky, producentky a herečky. Amy Schumerová v knize poměrně provokativně a otevřeně filozofuje nad věcmi, které se udály v jejím životě, ať už to byla rodina, její životní partneři nebo různé pracovní zkušenosti. To, jakým způsobem to podává, tak je asi ta zajímavá věc a ten důvod, proč je ta kniha tak úspěšná. Knížka je velice výborně napsaná. Mohli byste si totiž připadat, jako byste s Amy zrovna seděli v kavárně a ona vám to všechno vyprávěla. Amy vypráví různé příběhy z jejího života a prokládá to úryvky z jejich deníků. A jelikož jsem byla zvědavá, jak Amy vystupuje, jak se tváří, jak vypadá v reálném životě, rozhodla jsem se pustit si její film, ve kterém si ona sama zahrála. Film s názvem Vykolejená, v angličtině Twist Track. No a pokud vás zajímá, proč se kniha jmenuje Dívka s tetováním na zádech, přečtěte si ji, odpověď tam rozhodně najdete.